Dobrý den, já vás vítám v obci Stříteš u Jihlavy a za mnou je novostavba dvougeneračního domu a já se na něj jdu podívat. Toto je dvougenerační dům a já se momentálně nacházím v té menší části, jedna KK se svým vlastním vchodem. Dá se využít například pro rodiče, odrůstající děti nebo pro návštěvy. Součástí tohoto dvougeneračního domu je i plně vybavená moderní kuchyň a jak vidíte, i plná denního světla. A navazuje na tento prostorný obývací pokoj. Horní patro čítá tři prostorné ložnice a jednu hodně velkou koupelnu. Pojďme si shrnout, co jsme dneska viděli. Dvougenerační dům, který má dvě bytové jednotky, každá jednotka má svůj vlastní vchod. Tento dům čítá asi tak 200 metrů čtverečních a je postavený na ploše necelých 600 metrů čtverečních. V obci je pošta, školka a nedaleko je autobusová zastávka. A tady za mnou se staví, takže tady vzniká nová část obce.